Za prvé můžeme si všimnout, že příběh o stvoření a pádu člověka, jakož i celá kniha Genesis, je pravděpodobně nejvíce napadaný biblický text. A to právě proto, že Genesis, zejména kapitoly 1 až 11, je základem, na kterém stojí zbytek Bible. Příběh o vytvoření a pádu člověka, Satanovo role v něm, plus to, jak se národy zrodily, což má zásadní význam pro naše chápání světa, ve kterém žijeme. Nepopulární myšlenka o padlém světě. Jinými slovy, když odstraníte základ, tak se stavba zhroutí, ale co se stalo v zahradě Eden, má velmi reálný dopad na svět i dnes. Potom, co Adam a Eva byli zlákáni satanovou nabídkou, aby se stali podobni Bohu prostřednictvím tajného poznání, hřích vstoupil do světa, což se stalo prokletím smrti a Bůh prohlásil několik rozsudků všech dotčených věcí, které by mohly ovlivnit všechny potomky po zbytek času světa. Pak říká hadovi, mezi tebe a ženu položím nepřátelství i mezi símě tvé a símě její. Ono ti rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. Tady se jedná o první ze stovek starozákonních proroctví, které se vztahují na Ježíše Krista. Už tady měl Bůh plán vykoupení, přičemž potomek lidské ženy má rozdrtit hadovi hlavu, ale bude zraněn při naplnění tohoto proroctví. Adam a Eva měli dva syny, zvané Kain a Abel. Kain zabil svého mladšího bratra v záchvatu žárlivosti a byl následně vyhoštěn ze zahrady Eden. Rajská zahrada mimochodem leží dle písma v údolí mezi Tigris a Eufratem, což je dnešní Irák. Po vyhoštění Kaina je třeba poznamenat, že se pustil do stavení měst a spíše byl zlý. Poura Adama a Evy v zahradě Eden znamenala začátek prudkého poklesu do zkaženosti a perverze. Pro svět byl sestup do špatnosti natolik závažný, že dosáhl bodu, kdy Bůh viděl, že všechno, co si lidské bytosti mysleli a představovali, bylo v souladu s totálním zlem. Bylo tomu tak hlavně v době podivných tvorů známých jako Nefilim. Bible vysvětluje. Za oněch dnů, kdy synové, potažmo andělé božští, vcházeli k dcerám lidským a ty jim rodili. Vznikali na zemi zrůdy, a ještě i potom. To jsou ti bohatýři dávno věku, mužové pověstní. Zjevně Bůh litoval, že vůbec učinil lidstvo. Rozhodl se vymazat vše z povrchu země a začít znovu s mužem jménem Noé. To vedlo k jedné z nejznámějších biblických událostí, kdy velká povodeň na celé zemi zničila vše, kromě těch, jež byli v bezpečí archy. Po povodni Noé měl tři syny, Šéma, Cháma a Jefeta, kde Chám měl syna Kuše, jež měl syna Nimroda. V Bibli to je napsáno takhle. Synové Chámovi, Kuš, Misraim, Půd a Kenán, synové Kušovi, Séba a Chavíla, Sabta a Rám a Sabteka, synové Rémovi, Šaba a Dédán. Kuš pak splodil Nimroda, ten se stal na zemi prvním bohatýrem. Byl to bohatýrský lovec před Hospodinem. Proto se říká jako Nimrod bohatýrský lovec. Počátkem jeho království byl Babylon, Erek, Akkad a Kalne, zemi Šineáru. Z této země vyšel do Asýrie a vystavil Ninive, i Rechobot a Kélach. A Resen mezi Ninivem a Kélachem, to je to velké město. Zahrnul jsem verš 6 a 7 v tomto odkazu, protože je důležité si uvědomit extra pozornost věnovanou Nimrodovi ve srovnání s ostatními potomky Chéma. Je to významná poznámka v dějinách lidstva. Byl totiž možná první král ve světových dějinách a slovo království je poprvé uvedeno v Bibli. Byl vůdcem a velitelem obrovské říše, první muž proslulosti, první hrdinný bojovník na zemi. Ale i když Bible uvádí, že Nimrod je první mocný muž v historii, divoký bojovník a skvělý lovec, měli bychom se vyhnout pokušení o něm vysoce smýšlet. Protože hebrejský kořen slova pro udatného je ve skutečnosti překládán do angličtiny jako tyran. Židovský Talmud ho nazývá lovec duší a známý židovský historik Josephus také hovoří o Nimrodu jako tyranovi nebo diktátorovi. Dokonce jméno Nimrod doslovně znamená buďme spurní nebo buďme rebelové. A na rozdíl od ostatních potomků Šéma, kteří většinou skončili v Africe nebo Číně,
Nimrod, o kterém se věří, že se narodil v současné Etiopii, táhl směrem k údolí mezi Tigrisem a Eufratem. A to je právě místo, kde měla být zahrada Eden. To, že se vrátil na místo původního pádu člověka budovat své impérium, je významné samo o sobě. Přinejmenším to pro něj bylo symbolické. Možná se chtěl stotožnit s tou scénou původního povstání, možná se obrazně snažil vybudovat nový Eden svou vlastní silou a bez Boha, nebo se mohl identifikovat s Kainem a tvrdohlavě se vrátit na místo, odkud byl Kain vyloučen. A možná to bylo ze všech těchto důvodů dohromady. Nicméně bylo to tady, kde postavil město Babylon a poblíž také postavil město Ninive a dobyl další, které již existovaly v této oblasti. Tímto založil svou říši. Nimrod jako první znalec válečného umění vládl ve své říši s železnou pěstí a byl proslulý používání magie a ohně pro získání jeho vítězství. Stejně jako mnoho dalších známých postav antické historie, mýty a legendy vznikly okolo Nimroda, až do té míry, že není možné rozeznat, které jsou pravdivé a které ne. Na mysl může přijít scéna ze Statečného srdce, kdy Skotové se chystali do bitvy proti Angličanům a mnozí při prvním pohledu na Williama Wallace odmítli věřit, že je to ten muž, o kterém tolik slyšeli v legendách. Třeba, že je 10 stop vysoký a může střílet oheň z jeho pozadí. Je to ta samá věc, která obklopuje legendy Nimroda. Co však můžeme rozpoznat, je to, že byl silně spojen s ohněm a že ho používal v bitvě, aby nahnal strach svým nepřátelům. To vytvořilo domněnku, že byl představitelem slunce. Také víme, že byl někdy reprezentovaný jako bík a že pravděpodobně nosil korunu z bíčích rohů. Důvodem je to, že chaldejské nebo babylonské slovo pro vládce byl Tur, které také znamenalo bík. Nakonec bychom si měli všimnout, jak se úzce popis Nimroda shoduje s hybridy Nephilim. Slova hrdinové, slavní a válečníci jsou použity dle některých komentátorů k typu určitých obrovských bytostí, jež jsou výsledkem démonické invaze lidstva, což vedlo k dokončení morální degradace, s čímž by měl být Nimrod spojován, jak brzy zjistíme.